Přinejmenším se vůbec nic z toho se nás prostě nedotklo. Skutečně bez tří. Ježiš, tak proč se pořád cítím tak hrozně? Jako kdybych něco provedla. Ten pocit hnusu. Ale já jsem si jistá, že to strašně, já polahu pro tebe. Jak říkal Shakespeare. A mě se moc. Moc. Líbí slovo polahu. Já jsem si jistá, že to bude naprosto v pořádku. Alespoň pro tuhle noc. Zná pravidla celého toho zařízení. A zítra? Zítra, miláčku, zavoláme našemu právníku. A spláchneme celou tuhle tu špínu ze světa. Jo. Jeden hovor. Vidění vteřiny. A jeden hovor. Ale pojď sem, mají tady vtip. Poka. Ten je blbej, nelíbí se mi. Co to děláš?
Sbírám vajgly. A proč? Jen tak. A kouřila jsi někdy cigaretu? Ne. A nechtěla bys to zkusit? No, mohla bych. Nějaký peníze a ty. Já taky. A chtěla bych mít jednou miminko. S kým? No s tebou. Jsi normální. Se ti nelíbím? Jsi malá. Pár roku a malá už nebudu. Pamatuješ, jak jsme ukradli ty klíče od půdy a vylezli jsme na střechu? Jo, to bylo dobrý. Byl tam stejný výhled, jako je tady. Akorát, že tady je to lepší. No, ani že tady není ten obchodák a ten kostel. To je pravda. Jo, a jak jsme vyhryzovi řekli, že mu umřela máma, on nám věřil a strašně brečel. To od nás nebylo moc pěkný. To ne, ale byla to strana. Už máš tu cigáro? Jo. No, ale nemáme za pomoč. Se po něčem podívám. Fuj, to nějak smrdí. To je úplně normální. Aha. Jak jsme vychně nadspali sirky do cigaret. Schořeli celé knihy krávy. Už něco máš? Ne. Co teď s tím cigárem? Já nevím. Nevidíš tamhle něco? Co zas? Tamhle je něco divného. Kde? Tamhle na tom velkým zeleným paneláku. Tam nic není. Třeba jsou to kočky, co já vím. Kočky? Na ty je to moc velký. No tak jsou to psy. Co by tam ty psy dělali? Já nevím. Možná to jsou stromy. Stromy a na paneláku. Viděl jsem spoustu baráků a paneláků, které měly na střechách stromy. No jo, jenže tohle se hejbe. Tak tam fouká. Ne, to ne. Ale víc, to jsou lidi. To ne. Jsou to lidi, dokonce dva a jeden z nich teďka zvedá ruce. No jo. Co tam dělá? Já nevím, třeba se šli kouknout na město, co já. Over and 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 over
Thank you.